Tenkrát moc, no to víš, že zatřeš se. Já kočky nemám ráda, ale tebe si pohladím. Teď jsem na návštěvě, tady musím uctívat kočky. Ty vole, ty jsi v prdeli holka, ty vole. Nenahrávej to, prosím tě. Nahrám kocou ráno. Jestli jsi tak hodný, tak to prosím vymaž. Koukáš na to, koukáš na to. Ale ty to nahráváš, ty nahráváš zvuk a ne kočku, protože kočka by měla vidět v tom. Kočka v tom vidět není. Pojď sem, ty Míco. Zrsku, pojď sem. Já bych jí dala jméno Bobeši. Pojď sem, Bobeši. Ty vole, já jsem dost. To si nechtěla brzo. Dej si náhodou Vlaďka dost. Ne, jsem Vlaďka Frková. Ale támhle je, podívej se. Míco. No pojď sem, no pojď. Pojď, já tě podrobu za ouškama, to se ti líbí, vy. Mně se to taky. Ty vole. Na tvůj telefon. Prostě pojďme ten telefon.